Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Hezké slovo. Čusbus, vítejte na kanále Stronger Child. Dnešní video se zaměříme na technice, psychice a spánku. Možná si něco málo řekneme k jídelníčku a potom k závěru. Můžeme na první video. První video bude o technice, kdy jsem dělal vlastně sumo deadlift. Dneska už to je asi rok, co jsem to natáčel. Bylo to vlastně tím, že jsem hicoval vlastně PR-ko. PR-ko, hele, hoši, mezi náma, když jde o PR-ko, musíš to tam dát, ty vole, i když by si z něho posrat, ty vole, musíš to tam padnout. Promiňte za myslovník. Tak jo, family friendly contact, jak se říká. Ale každopádně, koukneme se na video, než vám to pustím a potom pustíme znovu a potom vám k tomu něco řeknu. Tak jo, připrav se! 3, 2, 1, hej! Je to tam! Jo! Je to tam! Tak to zkusím znovu. Tak, mám tady dvě poznámky. První je, jsem silný jako kráva, to všichni víme. Ne, kecám. Každý je nějaký silný a tenkrát mi bylo asi kolem 14 let, myslím, no 15, nechci kecat. 15 mi bylo, 15, jo, už mi bylo 15, takhle. V 15 letech jsem dal 150 kg na deadlift, to byl dobrý. Můj kamarád, nebudu ho možná jmenovat, možná v tom videu to jde slyšet, je to Kuba. Můj věrný kamarád, který mi dal kapra na záda jak svině, ale ten chybám. Podle technické stránky, což je prostě tak často, záda. První chyba je, že vlastně ty záda jdou jako most. Ty záda by měly být víc dole, takže ten zadek ještě trošičku víc dolů, záda víc nahoře, jakoby rovnější, si mi chápete, a ta hlava dobře, kdybych nepočítal to, že se koukám nahoru pomalu, tak dejme tomu, ale není to tak strašný, že bych tu hlavu dal úplně dozadu, ale dejme tomu. Když to táhám ještě dál, tak si můžete všimnout, že jdu dozadu. Tož je ještě v pohodě ve chvíli, když dáš PR, nic jiného, když dáš dělat sety. Ale tohle je nejvíc ohrožená část, ta páteř je ve své podstatě teď úplně zranitelná. Kdybych to pustil špatně, tak bych jako riskoval zranění zad. Naštěstí v pořádku, nic se mi nestalo, ale zase všechno. Když ještě pokračujeme dál, tak si můžete všimnout, jak jsem s tou tyčí dal na ty kolena, abych to vůbec zvedl. Ono se nezdá, já jsem v polomě na těch úrovních kolenou, si můžete všimnout, vám to předsunu. Tady jsem byl na úrovni kolenou a já jsem řekl, ty vole, já to nezvednu. A tak jsem si dostal jako víc dozadu a začal jsem to šunout po těch kolenách. A potom, jak jsem byl v polovině nad těma kolenama, tak jsem to zvedl. Tak, jdeme na další video. Tady už mám video, který se jmenuje Padlo to tam, můj doposud nejlepší pocit. Hned to vám vysvětlím. Bylo to můj nejlepší pocit, protože to bylo moje nejvyšší PR, to jsem dal asi taky před rokem. Ty videa jsou celkem starý, protože I don't care. Moje angličtina není úplně dobrá, ale to je jedno. Je to vlastně video, že jsem zvedl 170 kg na deadlift. Bylo to na sumo deadlift, měl jsem trhačky, byl jsem červený jako paprika. Pustím vám zase video a zase tomu něco řeknu. Tak, když nebudu hodnotit jako styl, střechu a hudby, jo, protože jsem velmi jednoduchý člověk, prostě hodím video, hodím hudbu, hodím počet kilo a mám short. Takhle to asi dneska funguje. Ale dejme tomu. Tak, když si můžeme všimnout, tak já bych, startovní pozice je perfektní. Záda jsou rovná, jsou sepnutá, jsou silná. Nádech břicho, kolena jsou lehce na úrovni tyčí, takže bych taky řekl dobře. Ruce pod ramenama nebo jedlaně, dobrý, hlava není ve vzduchu, startovní pozice, tak tady už je chyba, to je taková menší, bych řekl, že hlavou se zakláním dozadu, což by si úplně dělat nemělo, ale jak se říká, když máš PR-ko, hoši, když máte PR-ka, tak tu tam pošlete, kdybyste měli chcípnout. Můžeme jít dál. Jo, tohle bych chtěl říct, že tohle byla technika, říkal jsem tomu rychloběst.
rychlopěst, teď si nejsem jistý, jo. Ale bylo to o to, že jsem prostě byl, nevím, jak se tomu říká, což chce jako předvádět, něco v tom smyslu. No, prostě jako řekl jsem, ale tady jsem silnější já. Dám si tam maximální kilo, co zvednu a dám to vždycky na 2 opakování. Tady vám prostě to budu klesat, pokud si všimnete, na to vidíte, tak když jdu dolů, tak se extrémně odrazím. Tady to vám přijde nešlo, ale u toho vůbec, jasně, tak jsem začal a v polovině, tady, zhruba v té polovině, to začnu teprve tlačit, takže ty prsní svaly se nedostatečně nedokážou protáhnout a jak tlačím, tak tlačím z poloviny, takže ty prsa vlastně neposilují. Je to celý úplně hovně potom. Tak jdeme dál. Tady, jestli se nepletu, tak to bylo, jo, teď se dostáváme k bodu číslo 2 a to je psychika a spánek. Jo. Tak ježišmarja, trošku dopředu. Tady jsem spal, budu vám říkat počet hodin spánku. Ne, prdlajs. Tady vám řeknu, co se týče psychiky. Je prostě den, kdy si řeknete, nevím, holka vás třeba opustila, uši, holky, to je jen zdržování, fitko, berte činky, cučte, to je ještě lepší. Ale zkráceně, tady jsem měl třeba ten den, jsem měl fakt na hovno, škola, kamarádi, se tebe vystre, fakt jako všechno to šlo na mě. Ale pak, když jsem šel do fitka, tak prostě člověk nemá náladu, nemá energii. A ještě podotknu, tady jsem měl asi 4, no ne, hovno, tady jsem měl 6 hodin spánku. Což je jako takový jako průměr, dalo by se ještě říct, ale můžeme se na to technika bych řekl, že je celkem v pohodě, ale proč jsem na to nasranej, je ta váha. Já v těchto okolnostích bych tuhle váhu měl zvedat bez problému, ale jak říkám, když máte špatnou psychiku, depresi, no tak dnešní mládež je to těžký, ale říkám, když máte depresi, vztek, nemáte na tu náladu, doporučuji do toho fitka nechodit. Pokud máte depresi, nebo prostě jako jste z něčeho smutný, nechodí fakt cvičit, je to prostě jako takhle. Já z osobní zkušenosti si nezacvičím, prostě jako je to nuda ten trénink, prostě nejde to. Pokud máte vztek, nebo takhle, doporučuji, fakt je to, ten trénink se vám zdá tak kurvsky lehký a představíte si, jako byste měli zvednout ty vole milion tun tohle. A dobrý, jdeme dál. Yes, tady to máme. Tady mám 2 videa. Jo, tohle je asi, tohle je novější, to je asi tak max tyhle 2 týdny zpátky a tohle tak asi 2-3 měsíce starý. Co tady chci ukázat? Tady na tohle videu mám průměr v týdnu asi 4 hodiny spánku, což je jako hodně málo. Když vlastně jste powerlifter nebo kulturista, měli se spát aspoň průměr 8 hodin a klidně i víc. Je to hlavně kvůli tomu, že svaly, aby se dostatečně regenerovaly a dostatečně odpočinuli. Proto mám takhle to jdete dál. Video taky nikdy jindy. Takže teď si vám pustím video, kde jsem zvedal 85 kg, zvedal jsem to asi 2krát, dneska to zvládnu víckrát, ale jdeme kouknu se, že spánek není vždycky rozhodující čas, co se týče síly. Mám to zvětšit, tady si můžete všimnout, že jsem dal 2 čistý za 14 čistý pokusů. Bez popera, nic musí tady jsme. Krásný pokusy. 4 hodiny průměru spánek za ten den, což je jako hodně dobrý. A myslím, jak posral. Nevadí, tak vám to musím ukázat takhle. Tak a tady jdeme dál. Tady mám průměr spánku asi 8 hodin týdně, což je jako solidní. Jsem se jako snažil kvůli i tomu videu, co mám i dneska. A tady chci si zaměřit, že počet opakování se fakt může jako lišit. Můžete spát hodně hodin, ale nic nezvednete. A pak je den, kdy můžete spát třeba 3 a méně hodin a zvedne toho víc. Toho se nevšímejte. Jdeme dál. Je to hlavně kvůli tomu, že co jíte za ten den. Když jíte nějaký hodně dostatek cukru, sacharidů, popřed i kofein nebo nikotin po vyšší osoby, starší samozřejmě 18 let, tak se vám doplní energie a nějak toho tělo spotřebová. Když nemá energii a vyplítá takzvanou tu sacharidou, tu rychlou energii, tak jsou tuky. Já se budu vyjádřovat, já taky mám hodně dlouhodobou energii. Pro mě stačí jako sacharidová tvorba. Sacharidy, cukry a tak dále. Ale někdy jsou třeba i dny, kdy spím třeba fakt hodně málo hodin a fakt taky nikdy nezvednu. Ale je to fakt jako výjimečně. Tady to se vám neukazoval, ale můžeme si to ukázat.
rychleji zvětším. No, musím vám to sečít takhle. Dal jsem to asi na 5 opakování. Jestli lehce jsem se odrazil o hruď, jo, kdybych nepočítal, prostě jako si to zkusit. Ale jde o to, že tady mám 8 dní spánku. A prostě říkáš, tak dobře, tady máš 4 hodiny průměr. Tady, jo, tady ještě kamera. Tady, tak co si stěžuješ? Tady máš 5 opakování z 80 kg a měl si 8 hodin průměr spánku. A tady jsi jenom 3, jak je v tom jako rozdíl? No, je to sakra velký rozdíl, protože u kulturistů nebo powerlifterů potřebuješ mít výbornou regeneraci. Tím lepší máš regeneraci, tím lépe se ti regenerují svaly. Tím máš větší sílu podle tréninku. Tak a když půjdeme dál, teď k závěru. Pokud jste si všimli, tak hra už dlouho nevyšlo nějaký YouTube Shorts. A není to jen tak náhodou. Je to hlavně kvůli tomu, že chci pro vás, a i pro mě, to bude vlastně challenge, chci udělat hlasování. Budou asi 2 možnosti, protože ještě to musím pořádně promyslet, jestli to bude zvládnu. Tak první možnost bude, že udělám challenge, kde natočím buď video nebo YouTube Shorts, možná i obojí, uvidíme podle situace, a natočíme vlastně trénink podle hodně těžký trénink na nohy, bude to opakuju a připomínám, je to objemový trénink podle, promiňte, jestli to vyslovím špatně, Tomáš Plac, zní to jak nějaká ještěrka, ale není, je to frajer. Je to frajer, který má kurevský, zátěžný, bolestivý trénink. Ten trénink jsem několikrát už měl, jen jsem ho nevydal na YouTube, protože jsem úplně neviděl, jak to mám dělat, ale dobře. A druhý návrh je, že bych si dal den, nebo taky jako challenge, kde bych cvičil jako Arnold Schwarzenegger. A někteří si říkáte, že zvedal jinou váhu, jinak cvičil dobře. Ale pokusím se k němu přiblížit, zvedat tak nějak to, co zvedal on a posoudit, jestli můj trénink je lepší jako powerlifter, nebo jeho jako kulturista. Ano, je jasný, že kulturista a powerlifter je vlastně úplně rozdílná věc. Powerlifter je trojbojář, nebo má 3 cviky, kde odtestuje svoji sílu, a pak je kulturista, tady hlavně pozuje na pódium. Já to vím, ale teďka k závěru, musím to už rychle vypovídat, protože to video už bylo už tak dost dlouhé. Chci vám říct a strašně poděkovat za zhlédnutí u všech videí, co jste mi dali. Snažím se, ty videa jsou pro mě trošku komplikovanější cvičit, jako jsem trošku introvert a stydím se jako natáčet, ale už se to pomalu lomí, takže se můžete těšit. Tak jo, já se tímhle krásným nápisem loučím a mějte se fanfárově. Čau.